Takže dobrý den, vítám vás na třetím cvičení z matematické analýzy. Toto cvičení budeme dělat suprema a exitema reálných čísel, takže pevně doufám, že všichni jste viděli druhou přednášku, kde se o tom povídalo. V pátek budeme dělat mohutnosti množin, takže opět doufám, že v pátek všichni budete vyskytnout to třetí dnešní přednášku. Jo, obě dvě cvičení jsou takové jako mírně teoretičnější pořádu, což některým studentům nedělá dobře, tak ty mohu uklidnit. Od příštího týdne, od pátého cvičení dále, už budeme dělat oni ty posloupnosti, což budou poměrně početní příklady a to bude mnohem jednodušší. Jo, takže pokud jste doposud, řekněme, mírně zděšení z analýzy, že je to mírně abstraktní a teoretické, tak počkejte do příštího týdne. Jo? I ty přednášky, přednášky nálezy měly být ideově jednodušší. Takže než se vrhnu na suprema a infima, tak opět udělám alespoň jeden příklad z minula. Jo? Takže tam byl nějaký příklad, abyste dokázali, že obraz množiny A s jednocenou B je obraz A s jednocenou obraz B. Jo, takže já jsem tady minule formálně nedefinoval, zajímavé, co to je obraz množiny, tak já udělám nějaký jednoduchý obrázek, že když mám takové funkci z R do R pro jednoduchost, tady mám nějakou množinu A, jo, tak se podívám, kam se mi zobrazí, že jo, a ten obraz bude něco takového, jo, to bude F. Jo, naopak minule jsme dělali vzor množiny, to znamená, když mám něco takového a tady mám nějakou množinu A, tak tenhle interval se mi tam zobrazí. A tenhle interval se mi tam zobrazí. To znamená, sjednocení těchto tří intervalů je vzor taková. Jo, nicméně formálně x leží v obrazu množiny A právě tehdy, když existuje nějaký bod v tom A, který se zobrazí na to X. Jo, takže X leží v A, právě tedy existuje bod množiny, který se na to zobrazí. Jo, to je ta formální definice, s kterou budeme pracovat a pomocí té formální definice nikomu nemůže řešit ten příklad. Jo, takže opět máme dokázat ekvivalenci dvou množin, to znamená, je-li bod v jedné množině, leží v druhé množině, a naopak je to druhé množiny. Takže pokud je něco tedy v obrazu toho A s jednocenou B, to je ekvivalentní, tady přesně použiju definici, že existuje nějaký bod Y z toho A s jednocenou B, který se mu zobrazí na to X, což je tedy ekvivalentní čemu. Takže existuje bod ve sjednocení, který se mi zobrazí, to znamená, buď to existuje bod v té první množině, který se mi na to zobrazí, nebo existuje bod Y v té druhé množině, který se mi na to zobrazí. Jo? Tak to je jenom v zásadě definice sjednocení. No a nyní, když se na to podívám, tak to, co je napsáno tady, není nic jiného, než X leží v tom obrazu toho A, nebo X leží v tom obrazu toho B, což je tedy zjevně ekvivalentní tomu, že X leží v tom obrazu A s jednocenou obraz B. No, takže tohle by byl jednoduchý formální postup. Já jsem ho dokonce dopsal do těch řešení na internetu, minule to tam nebylo, jo, takže počítejte s tím, že jsem schopen ty řešení doplňovat, ale u některých se mi to nechce dávat dopředu, abyste se měli na cvičení s čím. Jo, další dotaz, který tam byl, jak to vypadá třeba s průměrem, jo. A teďka zkusím říct, jak bych na to šel já. Jo, tam samozřejmě nějaký stručný návod je. Jo, jsou nějaké dotazy k té první části, která je na tabuli? Jo, klidně pořvávejte, ptejte se, já jsem na to zvyklý. Je to lepší. Pokud nejsou žádné dotazy, předpokládám, že to je jasné. Jak bych šel na ten průměr? Člověk si zkusí začít úplně stejně, jako je tady nahoře. Jo? To znamená, že x leží v průniku, tak to podle definice není nic jiného,
ne, že existuje nějaký bod z toho A průměr B, který se mi zobrazí na to X. Dobrá. Co to znamená? Tak, leží obraz průniku a teďka udělám implikaci, že když existuje bod průniku, který se mi zobrazí na X, tak z toho určitě je pravda, že existuje nějaký bod Y1 v A, který se mi zobrazí na X. A zároveň existuje bod Y2 v tom B, který se mi zobrazí na to Y. Jo? Ale důležitý je uvědomit si, že tady je jenom implikace. Pokud je bod Y v průniku, tak si mohu zvolit Y1 jako Y, Y2 jako Y a dostávám tedy bod jak v jedné, tak v druhé množině, který se mi zobrazí. Ale na druhou stranu, pokud mám nějaký bod tady, který se mi zobrazí a nějaký bod tady, který se mi zobrazí, tak to Y1 a Y2 nemusí být stejný, to znamená, ta implikace zprava doleva nemusí platit. No, to znamená, tady je pouze implikace. No a pochopitelně ten poslední výrok je tedy snadno ekvivalentní s tím, že X je prvkem FA, a zároveň X je prvkem FB, což je tedy ekvivalentní tomu, že X je prvkem FA první FB. Jo, celkově jsme tedy dokázali pouze tuhletu inkluzi. Jo, že levá strana je odmuznutá té pravé strany. Ale ta opačná implikace neprojde, protože tady máme pouze implikaci. Protože tam máme jenom implikaci, může být dáno, řekněme, naší neschopností. Jo, že jsme prostě neudělali lepší důkaz. Jo, a tak člověk začne vymýšlet, co se opravdu může stát a za chvilku skutečně vymyslí příklad, například konstantní funkce z R do R, tady mu je moje A, tady mu je B, tady bude konstantní funkce 1, a tady si snadno rozmyslí, že skutečně to, co se děje tady, je různé a skutečně to naše tvrzení nám neplatí. Jo, protože v tomto případě obraz toho Ačka je teda jednobodová množina, myslíme jednička, pokud ta funkce je konstantní jednička. Obraz toho Bčka je jednobodová množina, takže průnik tady na pravé straně je ta jednobodová množina. Na druhou stranu ty A a B mají prázdný průnik, to znamená, tady je obraz prázdné množiny, což je prázdná množina. Jo, takže tady vidíme, že skutečně, jak máme tady tu inkluze, tak ta inkluze může být stejná. To, co je podstatné, což si je dobré zapamatovat, že pokud to zadání zní, rozhodněte, jestli nějaký výrok platí nebo ne, tak řešení je dvojího typu. To výrok platí a řešení je důkaz, a nebo řešení neplatí a řešení je typicky protipříklad. Jo, zkonstruujte co nejjednodušší protipříklad. Tak. Jsou nějaké dotazy k tomuto příkladu? To je hrozný, když je člověk takhle všude ticho. Si připadá, že si povídám sám pro sebe. Tak. Můžu smazat? Nikdo neprotestuje. Ještě jsem chtěl poznamenat, že jo, minule, když jsem procházel lavice, tak řekněme, že minimálně 3/4 lidí se mnou bez problému komunikuje a u některých z vás netuší, jo, protože mají vypnutou zvuk, kameru a tam jsou dvě možnosti, buď to je všechno jasný, takže se na nic neptají, aby nezdržovali, což je super, a nebo jim je to nejasný, ale bojí se zeptat. Jo? Takže důležité upozornění, na cvičení, když procházíme si lavicemi, nebo když se ptám na tabule, nebojte se zeptat. Čím více budete ptát, tím více toho rozvíte. Jo, já naprosto chápu, že... Jo, pardon. Jo, děkuju. Jo, tady mám v chatu něco. Prosím vás, řvete na mě, já ten chat nestíhám číst. Jo, já jsem tam měl, že existuje Y1 a takže FY je X a zároveň existuje Y2 v A, takže FY je X a tady samozřejmě má být Y1 a Y2. Děkuji za opravu. Jo a prosím vás, když máte opravu, křikněte ji na mě. Jo, je to rychlejší. Jo, bohužel. Jo, každopádně děkuji. Prosím, opravdu.
opravte si tam, že vždycky, když je tam to Y1, že tam musí být Y1, Y2, tam musí dostat Y2. Děkuji za opravu. Tak. Tak, close. Jo, co jsem chtěl říkat? Ano, ptejte se, ptejte se, ptejte se. Já samozřejmě naprosto chápu, že pocházíte z různých středních škol, dokonce z státu třeba, a vaše znalosti mohou být různé. To, že ukážete, že v tuhle chvíli něčemu nevadíte, vůbec nerozumíte zatím, vůbec ničemu nevadí. Jo? Je dobrý se ptát a čím více toho rozvíte, tím lépe na tom později bude. Tak, supreme infimum. Jo? Takže máme nějakou podmnožinu R, která je tedy neprázdná, řekněme, že M je zhora omezená. Hora omezená. Jo, takže tady mám nějakou M. A já chci největší horní závoru zadefinovat. Jo, to znamená nějaký divný maximum, který chvíli umožňuje nemusí ležet. Jo, takže řekněme, že S je supremum té množiny M, to znamená výroky. Za prvé všechny body té množiny leží pod tím supremem. A za druhé, složitější díl, kdykoliv y je reálné, ostře menší, jak to supremum, tak existuje bod té množině, který leží nad y. Jo, doufám, že výjimečně vám tu definici dobře. Protestuje nikdo? Zatím ne, tak snad je to dobře. Jo, takže kdybych to nakreslil, všechny body té množiny jsou pod tím eskem, v pořádku, a kdykoliv mi nepřítel zadá nějaké y reálné, tak já musím být schopen najít nějaký x v množině, který je ještě vejš něco y. Jo, tohle je přesně ta vlastnost, která mi zajistí, že je to nejmenší horní závora, protože kdybych si to S zvolil špatně někde tady daleko, jo, tak teďka ten zlý nepřítel by mě dal to Y tady a vzhledem k tomu, že tady z toho Mka nic není, tak ta druhá vlastnost by nebyla spadnit. Jo, takže ta první vlastnost mi říká, je to horní závora a ta druhá vlastnost mi říká, že je to nejmenší horní závora. Jo, a samozřejmě, jak jsme si definovali ideální čísla, tak víme skutečně, že každá neprázdná zhora omezená množina má supremum. Jo, naopak, pokud je M neprázdná a zdola omezená, tak definujeme ji infimum. I je infimum dané množiny, to znamená dvě vlastnosti, že pro všechny body té množiny platí, že to x je větší nebo rovno tomu infimu. A za druhé, kdykoliv y je reálné, ostře větší jak to infimu, tak mi existuje bod té množině, který leží pod y. Jo, takže je to nějaká analogická definice nejmenší horní závora. Jo, na přednášce jsem dělal příklad, že když si vezmete interval 0,1, tak supremum je 1, infimum je 0. Jo, takže cílem dnešního cvičení je, abyste si všichni vyzkoušeli ukázat, co je supremum nebo infimum dané množiny, abyste si ošahali definice, abyste si to ukázali přímo z té definice. Jo, je tam nějakých pět příkladů, pět množin, které máte zjistit, co je supremum infimum, jeden příklad, co druhý udělám na tabuli A. Druhý příklad, další příklady budete dělat vy a taky tam několik teoretických příkladů. Jo, to, co je podstatné, je ne uhodnout, kolik je supremum a infimum, ale skutečně udělat formální důkaz. Jo, to, co si pamatujete, že to, co já standardně píšu, ať už na přednášce nebo na cvičení, je dostatečný formální zápis, který by měl třeba být v písence. Pokud byste si nebyli jistí, že to, co píšete vy, je formálně správně, můžete mi to zkusit ukázat na kameru, můžete to zkusit oskenovat, poslat do e-mailu, cokoliv. Jo? Spoustu z vás jsem už komunikoval e-mailem, takže ví, že to je bezproblémové. Tak. Jo, takže množina, co tam mám, M, 1, sjednocení přes všechna přirozená čísla, 1, M,
No, to znamená, že mám psat nic jedničku, jednu polovinu, jednu třetinu a tak dále. Jo, takže tady já si nakreslím, tady je nula, takže je tam jednička, je tam jedna polovina, je tam jedna třetina a tak dále. Jo, takže tato množina má vyloženě maximum, to je jednička, a pro velký N si ty hodnoty blíží k nula. No, takže kdybych si měl typnout, kolik je infimum a supremum, tak si typnu, že to supremum je 1 a to infimum je 0. Jo, samozřejmě matematika není typovací soutěž, cokoliv tvrdíme, musíme být schopni formálně dokázat. Jo, to jak budu opět postupovat s tou jedničkou, to je v podstatě, tak by se analogicky dalo ukázat vždycky, že má-li množina maximum, tak maximum je supremum. Takže jdeme na to. Jo? Takže chceme ukázat, že to supremum je rovno jedné. Neboli máme ověřit výroky 1 a 2 z tabule. Jo, to znamená, nejprve ověřujeme první výrok, to znamená, že pro každé N přirozené, jo, vyplatí, že to moje číslo 1 omeno N je menší nebo rovno 1. Tak to je určitě. Světlodrnčí. Je to dostatečně čitelné? Je to dostatečně světlé? Ano, jde to krásně vidět. Super, děkuji za reakci. Ono dokonce ten zoom má nastavení, že automaticky zesvětluje. Jo, tak to snad funguje. A druhý výrok je, že kdykoliv mi dáte y reálné, které je ostře menší, jak to supremum, tak já dokážu najít bod té množiny, takže já si zvolím to číslo, které odpovídá tomu maximum, a pak to moje 1 lomeno 1, to je ten bod 1 lomeno n, to se rovná 1, je ostře menší jako y. Tak to je pořádku. Jo? Takže dokázal jsem oba dva body z definice suprema, takže skutečně ta jednička je suprema této množiny. No, teďka dokážeme, že ta nula je infimem, tak ten první bod většinou bývá snadný, tak se na to podíváme. Takže chceme dokázat, že pro všechna n přirozená platí, že 1 lomeno n je větší nebo rovná nule. Pro všechny body z té množiny je to větší nebo rovná z toho infimu, tak to je také snadné. A teď je ten druhý bod, který tedy dá trošičku práce, takže si ho rozmyslíme, napíšeme ten formální výrok, který chceme dokázat. Kdykoliv mám y reálné, ostře větší, je to infinit nula, tak bych měl být schopen najít n přirozené, takové, že 1 lomeno n je menší jako y. 1 lomeno n je menší jako y. Jo? A teďka já si budu tady vedle jakoby chvilku nesmyslně čmárat. Jo? Abych si uvědomil, co ta moje podmínka 1 lomeno n je menší jak y znamená. Jo? Tak 1 lomeno n je menší jak y, to je ekvivalentní tomu, že 1 lomeno y je menší jak n, že jo? Takže chci nějaké přirozené číslo větší jak 1 lomeno y. Dobrý, tak to by mě mělo stačit nějaký jedna, celá část 1 lomeno y plus 1. Jo, takže to jsem si jenom rozmýšlel. Jo? Takže teďka k y většímu jak 0 volme n rovná se celá část 1 lomeno y plus 1, což je tedy určitě větší jak 1 lomeno y. Pak jo, a samozřejmě tohle je přirozené číslo. Y je kladné, 1 lomeno y je kladné, tohle je nějaké přirozené číslo. V případě 0 se to sedmičko je to určitě přirozené číslo. To je krásný přečíslo. Takže když víme, že tedy to n je větší jak 1 lomeno y, tak z toho dostáváme, že 1 lomeno n je větší jak y,
což je přesně to, co jsme chtěli. No, takže skutečně k libovolném zadání y větší než to infimu, jsme našli přirozené číslo, takže ten prvek té naší množiny je tam na n jako středniční y, čím jsme ověřili ten druhý od definice infima a tudíž skutečně platí, že 0 rovná se infimu té naší množiny n1. Tak. Je nějaké dotazy k příkladům na tabuli? Takže pokud žádné další dotazy nejsou, tak prosím opět zapněte kamery, mikrofony, já vás za chvilku zase rozdělím do místnosti, kde můžete počítat sami.